Všem divákům a posluchačům přeji krásný den, je tady další Foodcast. A v našem studiu ve Fortuně sedí samozřejmě můj tradiční kolega Kuba Podaný. Kubo, čau. Ahoj. Jsem tady já, David Sobešek, a s námi je tu také expert sázkové kanceláře Fortuna, Roman Kovařík. Romane, čau, vítej. Ahoj. Těším se, kurzíky. Těším se, dneska to bude velký sázkařský speciál, blíží se nám první kolo Fortuna ligy, tak to s Romanem celý rozebereme na mikročipy, které nejsou k dostání vůbec, nebo už jsou. No, ještě to není úplně, jako to není úplně takový, jaký to bylo. Ale rozebereme to všechno s Romanem, ale na úvod, Romane, jak dlouho se vlastně vůbec pohybuješ v tom sářskaským kolečku? No, tak v podstatě jsem jeden jakoby z prvních lidí, který vlastně rozjížděl ve Fortuně marketing, takže bratru řekněme 20 let jsem ve Fortuně, vlastně po tom, co jsem vystudoval sportovní management, tak vlastně moje první práce a už jsem tady zůstal. Což v plusu nebo v mínusu? Za těch 20 let. Otázka na tělo, hned to počpuntujem. Otázka na tělo, víš, jak to říká každý. Jsem na svejch. Dobře, a popravdě? No tak kdyby to poslouchala žena, tak jsem v plusu, ale ne, samozřejmě jako po takových letech a po tom, co člověk všechno ví a zná, tak myslím si, že budu v mínusu 100%. Jako, kdybych byl v plusu, tak už tady už nedělám a živím se jenom tím, že budu sázet, ale na to nemám dostatečnou disciplínu. Věc, která určitě bude všechny zajímat, jaký byl tvůj nejvyšší výherní tiket? Kolik nejvíc peněz si vyhrál? No, tak já v tomhle s tom jako nemám žádný velký bomby, takže myslím, že jsem vyhrál nejvíc kolem 50 tisíc, takže nikdy jsem nehrál ani nějaký jakoby extrémně vysoký výhry. A u jaký sázkovky? U jaký sázkovky? No tak to bylo ještě v době, kdy jsem tady nepracoval. Aby ti to ještě nevyfakturovali. Ne, bylo to určitě u konkurence. Jinak ti diváci, kteří se koukají přes YouTube, tak se tady mohli všimnout asi nového ligového míče od společnosti Select. Letos to bude poprvé, kdy má první nejvyšší fotbalová soutěž, čili Fortuna Liga, jednotný míč. No a my si o něj zahrajeme a soutěžní otázku položíme až na konci. Takže ten balon tady není náhodou, jeden z vás ho má šanci vyhrát, ale soutěžní otázka přijde na závěr. A teď, jako obvykle, tři aktuality. No, pojďme na ně. Tak první. Mluví se o tom, šušká se o tom pár dnů, pár hodin, záleží, kdy si nás pustíte. My natáčíme ve středu, lehce po obědě. Jakub Jankto do Sparty. Je to varianta, která rezonuje v posledních dnech a podle kuloárů to je skutečná spekulace a mohl by být na Letné možná jednou nohou, možná dvěma. Každopádně, Kubo, otázka na tebe. Dík. Je to dobře nebo špatně? No dobře, špatně. Mě tam jediná věc, která mě na tom trošku zaráží, že vlastně se to řeší hned po tom prvním zápase. Že to, já jako v mých očích to asi není plánovaná věc. Sparta si řekla asi po tom prvním mači, hele, potřebujeme posílit na těch křídlech a začali hledat a jako nic jiného mi to neukazuje. Tam nebyla žádná jiná proměna, proč by s tím Youngtem začali, nebo s Getafe začali jednat až teď, takže trošku mi to přijde, že bylo nějaké prozření, že je to nutnost prostě nějak posílit a samozřejmě, když máš možnost získat reprezentanta, tak to Sparta asi oťukávala, ale já jako takhle posila, to nějakým způsobem bude, pokud Kuba Jankto chytí formu, kterou měl například, bych řekl třeba před dvěma lety, nebo i minulou sezonu v reprezentaci na začátku, tam si myslím, že asi Spartě může pomoci, ale mně to nepřijde úplně jako nějaký koncepční myšlení, ale třeba se budu mýlit, třeba jako Sparta to měla jako dlouho, ho měla dlouho vysledovanýho a teprve až teď zjistila, že ta možnost třeba je a šla do toho, ale přijde mi to jako takhle po tom prvním zápase relativně zvláštní. Romane, v
máš blíž ke Spartě nebo ke Slávy? No určitě ke Spartě. Takže jak se díváš na tady ten možný transfer bývalého slávisty, který 14 dní zpátky ještě nahlásí, že do Sparty by nešel? No ale jak, ale ještě takový, jako to bylo pikantní. No myslím si, že je to zase jako ústřel, prostě to, tohle nedává logiku, tým se na něco připravoval, sehrávali se noví hráči, teď má najednou do toho vklouznout zase nový kluk, který někomu zabere místo, nebyl v přípravě, poslední rok neměl dobrý. Sparta, byl hodně zraněný. Přesně tak, Sparta nedávno má zkušenost s Láďou Krejčím starším, který se taky vracel z Itálie, tomu týmu v podstatě nepomohl, teď se ho Sparta ráda zbavuje, pokud by někdo převzal jeho plat, tohle může být úplně ten stejný případ a myslím si, že jeden hráč jako Spartu v žádném případě nespasí. Zatím, co jsem měl možnost vidět přípravu, ať už s Rijekou nebo pohárový zápas právě s Vikingem, tak Sparta sice v některých věcech se zlepšila, ale pořád jí chybí ta zásadní věc a to je doplňování hráčů ve vápně, kam chodí ve strašně malém počtu a pokud tohle nepochopí hráči samotní, pokud nebudou chodit v 6, v 7, v 8, prostě nebudou chtít dávat goly záložníci, krajní beci, tak se nic nezmění, takže já si myslím, že byť Jakub Jank to je velké jméno, byť v reprezentaci ukazuje, že se dokáže dostat do šancí proti jakémukoliv soupeři, ale bohužel taky má tu nálepku neproměňovače, takže myslím si, že to není dobrý krok vzhledem k tomu, jaký ještě je poměr výkon cena. Uh-huh. A to ještě možná vemu trochu z jiné stránky, teďko jste tady probrali tu fotbalovou. Na začátku tady toho roku vlastně vylezla nějaká informace, že má mít nějaké problémy doma, nějaká jako taková psychická šikana, samozřejmě to třeba názor jedné strany, neslyšel jsem Jankta se k tomu nějak jako vyjádřit, ale úplně bych to třeba nebral na lehkou váhu a moc se mi to jako nelíbí popravdě vlastně, že to bylo takový jako zametený pod koberec, nikdo, ať národní tým, ať teďko jsem vlastně o tom nečetl a slyšel jsem jako různé věci, nechci věřit úplně všemu samozřejmě. Tak to popiš trošku víc, protože já jsem docela nevíš, teď. Nevíš. Ne, jako vím, že něco bylo, ale takový jako, co jsem četl třeba, tak nějaký jako plivání na přítelkyni a nějaký jako hanlivý výrazy, mají spolu dítě, nestará se, neposílá nějaký jako výživný, teďko měl nebo už dokonce proběhl soud, výsledek zatím není úplně známý, ale co jsem jako vyčetl, tak nedávám Janktovi moc jako šancí, že by za A mohl synka výdat a za B, že by jako neměl na něj nic platit, to si myslím, že je jako úplná kravina, ale jako ty věci, které se ke mně donesly, tak jako není to úplně jako košer chování. Má samozřejmě takový zdravý sebevědomí, což je jakoby fajn, ale tohle to je jako možná až moc a vůbec se mi to jako po té lidské stránce nelíbí. Já se k tomuhle nemůžu moc vyjádřit, protože teďka tohle jsem nějak jako extra nezaregistroval, ten bulvár nečtu tolik, takže já jsem... Přesný přehled, víš, no, jako já jsem tady spíš přes tu jako sportovní věc v tomhletom teda a tu jsme se vyjádřili, že jsem na to zvědavý, ale jak říkám, ta koncepční práce mi tam bohužel chybí a možná to bude třeba dobrý krok, ale nevím. Pro mě je tohle zvláštní z toho pohledu, když si vzpomeneme na to, co říkal nedávno Tomáš Rosický, jak se vlastně vyjadřoval na osobu Guelora Kangy. Prostě Sparta chtěla mít charakterově příkladný hráče, najednou vlastně přišel Kuchta, o kterém se říká taky, že umí v kabině trošku zatopit, udělat zlo, teď by měl přijít další hráč, který není úplně příkladem, navíc bych nepodceňoval vztah spartianských fanoušků směrem k jeho minulosti a kde se to může velice snadno zvrhnout, pokud by opravdu přišel a ta výkonnost nebyla taková, tak on bude první, kdo bude za terčem kritiky a sveze se to i na vedení a nevím, jestli to tady by neměl právě zakročit víc třeba Tomáš Sivok, který velice dobře zná spartianské fanoušky a tu mentalitu toho spartianství a vztahu směrem k hráčům, fanouškům a podobně. Půjdeme dál.
Roman Hubník se vyjádřil pro web sport.cz celkem nelibě ke svému konci v Sigmě Olomouc, kdy mu měla být nabídnuta de facto smlouva pro B tým, bez nějaké jako velké diskuze, rozhodl se radši ukončit kariéru a cítil jsem z Romana Hubníka jakoby obrovskou pachuť a jednání sportovního ředitele Sigmy Ladislava Mináře nebylo, alespoň podle vyjádření Romana Hubníka, úplně světové. Kubo, cítíš to taky tak, že třeba v Čechách se úplně neumíme rozloučit s hráčem, který pro klub odvedl dobré služby, klubu pomohl finančně na nějakém svém transferu v minulosti, že to prostě neumíme udělat na úrovni? Velkolepě vlastně bych řekl, že to neumíme udělat velkolepě, ale nevím, jestli bych to úplně házel jako globálně na tady třeba Českou ligu, protože samozřejmě pár případů třeba v zahraničí bylo, který taky měl nějakou pachuť, ale spíš tam vidíme to, že z těch gesta úcta jako potom jde, že ty hráči se jako necítí nějakým způsobem neroceněný, ale v tomhle případě bylo vidět, že jako Roman Hubník je z toho hodně smutný. A podle toho, jak jsem četl ty rozhovory, jak on i to popisoval, přijde mi tam samozřejmě velký problém v té komunikaci. Možná i v nějaký té empatii, v cítění se do toho hráče, jak vlastně to vnímá, tu situaci v tom, jakože mu končí třeba, když to řeknu, za půl roku smlouva, za 4 měsíce smlouva, zranění tam bylo, pak začne hrát dobře. Možná mu jít, já nechci jako říct, že těm hráčům se musí líst do zadku, ale jít tomu trošku naproti. Jo, víc si zjistit ty pocity a tohle to asi není o té pozici, protože každý ten člověk je trošku jiný. Když vezmu třeba sportovního ředitele, každý na to jde nějak jinak, každý nějak jinak má svůj styl, s těma hráči komunikuje. Sezóně, ale v tomhle cítím, že to nebylo zvládnutý. Nevím, kdo, jakou na tom nese vinu, ale Hubník za mě v těch posledních zápasech po tom zranění, ač se třeba někdy Sigmě nedařilo, tak odváděl velmi dobrý výkony a možná by pro něj, když to řeknu, bylo jednodušší, kdyby je neodváděl a potom by ten fakt, že jako vlastně končí, přijal líp, ale já mu rozumím v tom, že on viděl, že na to má, že ještě tomu týmu právě má co dát a vzhledem tomu, jaká je klubová ikona, tak mu to nebylo umožněno a to je to, obecně je to škoda, že v podstatě ten hráč po takové kariéře končí, jak jsi říkal, s touhletou pachutí. Roman, tvůj pohled? Asi hodně záleží taky na manažerském pojetí, kdo v jakém klubu má. Samozřejmě, pokud byl zvyklý z Plzně na nějaké jednání s panem Šátkem, který je samozřejmě osobitý člověk, zemitej, který přistupuje k tomu nějakým způsobem, tak pak takovej ten anglický styl toho vedení částečně, kdy ty manažéři i trenéři často s hráči tolik nekomunikují, tak někomu nemusí být po chuti. Na druhou stranu, tady nejsme zas v Anglii, takže opravdu si myslím, že by se zasloužili ty hráči, zvlášť s takovou kariérou, aby věděli všechno s dostatečným předstihem, aby jim bylo všechno řečeno. Hráči typu Romana Hubníka, kteří odvedli něco jak v klubu, tak v národním týmu, tak si zaslouží dokonce rozlučku. Nemůže to mít zase každý hráč, ale takovéhle velké ikony si myslím, že by to určitě mít měli právě v rámci toho svého regionu. Takže v Olomouci to mají nastavené jinak. Myslím si, že i trenér Jílek, který tam trénuje, tak taky kolikrát s hráči se moc tolik nebaví. Spíš jim jakoby předkládá, nařizuje, říká tak, jak on vidí věci, jak mají být. Na to doplatil i ve Spartě. Kolikrát prostě ta rétorika byla, že se za ty svý hráče vlastně nepostavil, jmenoval je, když chybovali, což se jako úplně zas tak nedělá často, takže hold v Olomouci mají tenhle směr a myslím, že s tím nejsou spokojení nejen hráči, ale i fanoušci, což se promítá samozřejmě do atmosféry, do návštěvnosti a podobně. Mně tam přijde, že v celém tomto případu se jako hodně dlouho spekulovalo, jak to Sigmě půjde, kdo se podaří prodloužit, jestli postoupí Bčko. A právě u hráče si myslím, tak
takovýhle jako ikony toho klubu, je to nedůstojný. Tady se mělo asi trošku zariskovat, možná se říct, dobře, tak ho prodloužíme teď, pokud mu nabídli prodloužení do jisté míry, tak ho prodloužíme teď, no a maximálně to pro nás třeba může být trošku flop, že kdyby měl být mentor ve třetí lize, tak by to asi nebylo ekonomicky úplně skvělý, ale myslím si, že ty kluby občas pouštějí nesmyslné peníze v případech, kdy si každý ťuká na čelo, a tady by se to nějak asi dalo pochopit. To se mi se dalo asi nějak vymluvit i. Možná by ještě tam mohla být spekulace, třeba mohla Sigma uvažovat tak, že pokud by vlastně se podařilo prodat Jemelku, tak samozřejmě by se jim Hubník hodil a nechali by si ho, ale nedopadlo to, a v tu chvíli samozřejmě to bylo takové to vyčkávání, vyjednávání, který někdy se nevyplatí, a pak se z toho špatně jako kroutí ven. No a dost je možný, že i Václav Jemelka nezůstane v Sigmě Olomouc, protože na něj má dlouhodobě políčeno Viktorka Plzeň, která má peníze, protože včera stvrdila svůj postup minimálně do základní skupiny konferenční ligy, což se rovná zisku 72 milionů korun, a Plzeň nemusí říct vůbec poslední slovo zatím, protože má před sebou třetí předkolo Ligy mistrů, ve kterém narazí na Šerif Tiraspol. Já jsem slyšel spadnout ten kámen z Plzně až do Prahy včera. No, pane, já jsem četl nějaké vyjádření, i co týká různých komentářů, že pan Šárek klasicky šel do risku a zvládnul to. A že to je takový, Romane, to by byl sáskař. A že to je takový gamble, ale jako mě to v jeho případě nepřijde jako gamble. Mě jako ty jeho kroky, co se týká skladby kádru, kdy on ty hráče přivádí, jaká je jejich typologie, on si třeba jasně vytipuje prostě, koho do toho týmu potřebuje, a ví, že má třeba nějaký neduhy, ale jde stejně jako jde po něm. Zvládá to relativně ekonomicky zalevno, protože ty hráči jsou často po smlouvě nebo za nějakou menší úplatu, takže v mých očích to úplně gamble není, protože já tam tu systematičnost těch jeho rozhodnutí a toho konání vidím. Takže mi to vlastně přijde, že on si jenom věří. Že věří té své strategii, která mu prostě vychází. Udělala předchozí úspěchy základní skupiny Ligy mistrů. Taky jsem slyšel jako několik názorů, že si hodně třeba půjčuje peníze, že jako fakt ta kasa není úplně plná, že je spíš jako prázdná a že jde do nějakého jako rizika, ale on mu věří, a teďko se mu to vrátilo. Nádherně. No a myslíš, že mají šanci jít vejš? Jo. Já si myslím, že třetí předkolo můžou udělat. Budou favorit proti Šerifu? No, to je otázka jako. No, to je otázka. Jak získává čas? No, tak získávám čas, protože z hlavy to nevím, určitě to vypsaný už máme. Tak, já se ti podívám, takže mluv zatím. Můžeme se na to podívat. Každopádně Plzeň svými zkušenostmi, svojí ambicí, kterou v pohárech má, tak jak jsme se bavili, vydělat co nejvíc peněz, určitě poháry jsou nadsazený teď lize, takže jedna věc je, slyšeli jsme to bouchnutí, ale na druhou stranu si myslím, že Plzeň díky tomu přišla o titul v téhle sezóně, protože bude hrát poháry, a to samozřejmě týmu sežere spoustu času, sil, přípravu a všechno možný. Ten kádr přece jenom není nejmladší, takže oproti třeba Spartě Slávy, tam prostě ty mladí hráči tolik nejsou. Každopádně upře se teď na poháry s Šerifem Tiraspol, minimálně doma je schopná vyhrát, to stoprocentně, zejména po tom včerejším výkonu by tomu člověk měl věřit. Šerif Tiraspol se oslabil oproti loňskému ročníku. Včera Šerif taky v pohárech přesvědčivý nebyl, takže já vidím ty šance dost podobně. Kurz nevím, jestli už si našel. 1,55 postupy, které je Plzeň. Což mi teda přijde, že tomu buky svěřejí o trošku víc než já. Já bych tomu dal spíš tak 1,75, jako viděl bych to vyrovnanější, ale myslím si, že
ta zkušenost, to, jak na Viktorce umějí dělat fotbal, to, že opravdu je tam dvoumetrový chorý, který prostě, to je strašně nepříjemný hráč pro každýho, tak já bych Viktorce taky mírně věřil jako proti Šerifu. Já si myslím, že se jim tím včerejším zápasem, zvládnutým postupem do třetího předkola strašně uleví. Cokoliv dalšího bude nad plán, ale mají splněno. Souhlasím s tebou, že titul bude mnohem náročnější obhájit, ale důležitý byly peníze z evropských pohárů, mise splněná hned po prvních dvou ostrých zápasech, takže zase se budu opakovat, ale fantastická práce Adolfa Šátka, pochvalu zaslouží taky Michal Bílek se svým realizačním týmem a jsem na ně zvědavý v evropských pohárech dál. Jo, v tom těžkém zápase venku oni zvládli... Na umělce prostě nechceš, zvládli, ty ono. Zvládli prostě zvítězit, taky tam byl tlak, byli favorité, ale pak doma si to schutí to rozjeli. Přežili první šanci a zvládli a potom to, jako, jo, suverénní výkon. Takže Lukáš Hyda to taky říkal v rozhovoru, že doma to zvládli tak nějak, jak je u nich, teda doma venku to zvládli tak nějak, jak je u nich zvykem, že to nebylo nic prýma ke koukání. No ale teďka doma jejich fanoušci byli velmi spokojení. 72 milionů v kase a bude se jim dýchat mnohem líp. Tak jdeme na kurzy. Od toho tady dneska Roman je. Čím začneme? Tak asi bychom měli začít kurzy na celkovýho vítěze ligy, jak jsou vlastně vypsaný. Největším favoritem opět a zase je v tomto roce Pražská Slavie, na její vítězství je kurz 1,7, startoval o něco níž, byl na 1,6, nicméně vzhledem k tomu, že sázky míří nejčastěji na vítězství pražské Sparty v kurzu 3,1, největší objem peněz je po 4 letech právě na Spartu, tak se kurzy malinko hýbaly, na Slavii to vyskočilo, na Spartu z 3,5 to kleslo na 3,1 a je vidět, že ta společnost vnímá po vlastně výbuchu Slavie v loňský finálové fázi, že přišla o takovou tu svoji dominanci, kterou všechny drtila. Každý si říkal, ježiš, prohraje vůbec Slavie nějaký zápas v lize a ona si prohrála titul dokonce. Takže věří se, že Sparta pod novým trenérem s jeho přístupem, kdy vlastně příprava byla na maximálně zaměřená na fyzičku, velkou intenzitu tréninku, na rychlost, defenzivu. Prostě na moderní fotbal, na vlastně progresivní styl hry, na trendy, které dneska tomu fotbalu vévodí, tak je vidět, že minimálně Spartani tomu hodně věří. A třetí v pořadí favoritem na titul je teda Viktorka. Na ní je kurz 7,2. Jak říkám, bude se to asi ještě hýbat právě díky té pohárové cestě. V podstatě nepředpokládá se, že by mohl titul vyhrát někdo jiný. Slovácko, Baník, další v pořadí, tam už jsou opravdu vysoké kurzy, 50 a výš na další kluby, tam už se opravdu hraje podle toho fanouškovství a je vidět, že se sází na celkové vítězství třeba Baníků, Bohemky, těch tradičních baš. Vsaděj si lidi, jo? Vsaděj si určitě. Ty zarytý. Dokonce na Brno máme tam sázku, že by Nováček vyhrál. Tam je kurz 2,5 tisíce ku jedný. To vím, kdo to byl. To byl Švancera. Takže hodil tam to svoje kilečko. Není to Švanci, není to. Koukal jsem se a někdo si to tam za tisícovku dal, takže takové ty příběhy a la Lester i tady zase ožívají a prostě lidi věří a rádi si to takhle dají. To není málo liter, ale ne? Jak pro koho, no? No, tak jako, že to dáš, to je taková, jako to je sázka, jako víš, že možná ten tiket můžeš rovnou vyhodit. No. Jako, než bych chtěl podceňovat Brno, jo, ale tak... Když se to tady stalo, jo. Tak zase lidi jsou schopní si vsadit na cokoliv, aby měli třeba hezkou památku. Máme tam prezidentské volby, kde si lidi vsadí třeba, že prezidentem bude Jarda Jágr, takže jsou tam jako různý uchylky. No.
Z těch dlouhodobých sázek, my jsme tady už s Kubou rozebírali celkově, kdo lépe po základní části, po 30 kolech. Já jsem na to koukal, co bych doporučil, a líbí se mi hned ta první dvojice, která tady na mě vyskočí, Liberec Jablonec. Mně se líbí Jablonec, 1,8. To jsme podle mě typovali i minule, jak jsme to řešili. Já taky bych favorizoval víc Jablonec, vzhledem tomu, že ten kádr znám a myslím si, že je v něm větší potenciál, než ukazoval minimálně samozřejmě v té spackané minulé sezóně ligové, tak si myslím, že ten tým má rozhodně navíc a v té konfrontaci s Libercem bych taky víc věřil Jablonci. Nejlepší střelec. Střelci celkově se hodně sázejí, že jo, Romane? Střelci obecně jsou na vzestupu, je to trend, který se začal vlastně v hokeji. V hokeji jsou střelci velice oblíbení, ve fotbale tomu tak ještě před několika lety nebylo, sázel se opravdu jen Messi, Ronaldo, Lewandowski, pořád dokola ty největší bombeři, který jsou. Ale tím, jak se to začalo vypisovat a začaly se vypisovat prostě celé soupisky, nejenom třeba ty dva, tři střelci, tak střelci jsou na vzestupu jak v zápasech, tak na celkový umístění. Já si pamatuju, když mi bylo třeba 15-16, tak jsem vždycky hodil tátovi část svého kapesního, hoď mi tam Karla Poborskýho. 10-1 v Láci uválčil a to třeba jako z 10 zápasů dal 3 góly, 3x jsem bral, hezký kurz. A to mělo jakoby smysl. Koukali jsme na Rai Uno, Rai Due, myslím. Zvláštní velký studio. Holčička, dáma to moderovala. Každý z hostů měl svoji televizi, koukal na zápas, oni asi neměli práva. No a vždycky tam jeden začal juchat, radoval se, něco tam vyjelo, Lazio gól a teď já, Poborský, pojď. Boom, Steve. Takže zradoval jsem se další týden znova. No já si pamatuju tady právě s těma sázkama, jak říkáš v mládí, že s klukama jsme to taky sledovali ten fotbal. Když jsme chodili do té sázkové kanceláře, tam byly ty kurzy, tak se ještě vypisoval, že na papíře. Nám bylo málo, že jo. My jsme jako samozřejmě sázet nemohli, takže vždycky jsme tam čekali u toho okýnka. Až přišel někdo zkušenější. Přišel někdo starší, říká, můžete mi to prosím vás vsadit tady za 20? To by on z toho vyjel toho leťák, že to se jako bez těch sázkou se nemohlo vyplatit, co jsem jim dal. Ve finále jsem to samozřejmě prohrál. Ale to tehdy to byly dobrý ty, jako dobrý léta v tom, že tam byl takový ten adrenalin toho, že můžeš, ale kdybych to samozřejmě viděl teďka, tak jsem viděl, že nemůžu. Mm-hmm. Zpět k nejlepšímu střelcovi pro tu sezonu, která nás čeká. Největší favorit je Honza Kuchta v kurzu 4:1, za ním Everton 4,5:1, Jurečka 5,5:1, Jirasor 10:1, Čvančara 10:1, Almáši 10, Chorý 10. Je pro vás Kuchta opravdu tím nejžhavějším želízkem v poli? Já si spíš myslím, že Kuchta to nebude. Nevím proč, mám nějaké tušení, že on jako, neříkám, že mu nevíde sezóna, ale že nebude nejlepší střelec. Ale zase z toho výčtu, jako, já si myslím, že platný bude Chorý pro Plzeň. No. Ale taky si neumím představit, že by měl být nejlepší střelec. Že prostě, já věřím tomu, že on tam udělá hodně práce pro ten tým, že bude platný. I tou svojí postavou, i myslím tím herním pojetím, kde on podle mě i pod Michalem Mílkem se hodně zvednul v týmovosti, ale že bych ho viděl na to nejlepšího střelce, to ne. A víme, že Everton umí dávat góly. Ale hraje v záložníka. Ale právě hraje Jurečka, v záložníka. Jurečka, tak ten nebude hrát všechno. Jirasor taky nebude hrát všechno. Linger to nezopakuje, těch 14 z loňské sezóny. Almáši začne zraněný, nevíme, jak dlouho bude marot, v zimě ho Baník může prodat, tak to můžeš zmuchlat a hodit do koše. Kdyby nepřišel Kuchta, já bych dal Čvančaru. Teďka bych ho nedal, protože vím, že zase ta minutáž nejspíš, pokud všechno půjde tak, jak má pro Spartu a pro Kuchtu, že se nezraní a bude mít nějakou trošku očekávanou formu, tak ten Čváňa se tam zase tolik nedostane, ale já bych ho typoval na to, že v téhle sezóně bude mít trošku ještě větší klid v tom zakončení a kdyby měl minutáž větší, tak bych mu věřil, že může být. Jak bys přemýšlel ty? No, já jsem tady slyšel něco, co jsi říkal, že nebude. Já právě mám taky radši vyšší kurzy, takže trochu bych spekuloval a riskoval po Šátkovsku, takže... To já taky určitě. Já bych právě zkusil Ladislava Almášiho, protože v minulé sezóně mě opravdu překvapil svým způsobem komplexností v zakončení, důrazem, vším. Myslím si, že Baník má letos velké ambice, takže
takže si myslím, že ho v zimě neprodá. Vrba je schopný svého útočníka číslo jedna podržet, on nedělá rád změny, takže pokud se u něj Almáši dobře zapíše, tak by mohl ty góly dávat. Mohl to, co bylo zmíněno ve Spartě, ve Slávii, budou se muset ty útočníci o góly dělit, ve Slávii o to víc, je tam spoustu kluků, Trpišovský rád točí sestavu, takže tam si opravdu vybrat nedokážu. Na Spartě je otázka, jestli se Kuchta neposune pod Čvančaru a nevypadne Karabec ze sestavy, což se může jakoby časem taky stát. Dokážu si představit, že tak trenér bude uvažovat, zejména pokud nebude přicházet ta produktivita od záložníků, že se bude snažit dostat do hry oba dva útočníky. Takže nevěřil bych tomu, nebo kurz 4 pro mě není dostatečně zajímavý, radši bych právě zkusil taky Almášiho a myslím si, že naopak Baník je schopný ten kádr ještě posílit, pokud nevyjde vstup do sezóny, že by mohl udělat nějaké investice, protože majitel Brabec přesně jak říkal, naplánoval postupné kroky, ale teď už ty poháry chce, proto přišel i kouč Vrba a doufám, že bude Baník hrát ofenzivně jako v loňské sezóně, kdy mu to slušelo. Tím stylem, jak jsem pochopil, že by se Sparta chtěla prezentovat, tak si nemyslím, že by měla nastat situace, že by měli pravidelně nastupovat Čvančara nahoře a pod ním Kuchta. Protože mi to úplně nepřijde jako věc v té hře, která by potom, na čem by se jako dalo stavět. Já umím si představit, že v těch zápasech se to stane, ono to se stalo třeba i teď, ale jinak si myslím, že by to nemělo být takhle, že budeme vidět, že základní sestava bude začínat vždycky s těmahle dvěma takhle pod sebou. Nejvíc asistencí. To je možná novinka, není? Tak, nepamatuju si, že by byly vypsané asistence celkový umístění. Vzhledem k tomu, že máme krále asistencí vypsanýho vlastně, tak už v loni a v zimě se to vypisovalo jako dlouhodobá sázka. Ale je pravda, že ta sázka ještě není moc známá. V tomhle směru já bych právě favorizoval Fortelného. Uh-huh. Myslím si, že je to právě ten hráč, který Spartu potáhne, že on ukáže, že on bude ten Spielmacher, nikoli v Karabec. V loni měl v Teplicích skvělá čísla, ať už v koncovce, ať už v asistencích. Myslím si, že vedle lepších spoluhráčů ještě vyroste. Díky tomu, že odešel Bořek Dočkal, tak samozřejmě může se dočkat i toho, že bude postupem času zahrávat rohy, přestože zatím je má v dikci především Karabec a Pešek. Ale tomuhle hráči strašně věřím, myslím si, že je to skvělý hráč, který byl tady podceňovaný, počkal si na svoji šanci, vydržel ten tlak, ukázal se v horších klubech a teď má obrovskou šanci, obrovskou motivaci v té Spartě ukázat, že je to na něm a jakmile se sehraje s tím zbytkem týmu, tak podle mě půjde strašně nahoru. Hmm, to souhlasím. A taky. Ty bys taky dával asistenta Fortelného. Tyjo, nevím, jestli úplně bych dával jeho, já bych asi dával Evertona. Hmm? Spíš, protože u Fortelného já mám strach o jeho zdraví. Častokrát marodí a navíc se o ten herní čas bude asi dělit s Karabcem, s Daňkem. Těch hráčů na desítku je ve Spartě dost a myslím si, že tady tu sezónu ještě bude jakoby bojovat o to svoje místo na výsluní v kádru, ale čekám, že jakoby bude mít takovou tu průlomovou sezónu a bude víc cítit. A kdybych si měl teďko vybrat, kdo bude mít lepší sezónu, jestli Fortelný nebo Karabec, tak řeknu Fortelný. Ale šel bych po Evertonovi. To bych s tebou taky souhlasil. Já tak nějak věřím, že hodně asistencí bude mít John Mosquera. Tam cítím, jo, že on je jako schopnej opravdu tam jako servírovat. 21, to je dobrý ten nápad. Takže si myslím, že Mosquera by mohl opravdu tam někde popředí rozhodně být. Ale víš co, zase taky přibyla mu konkurence, kterou třeba neměl,
evropský poháry a nemusí taky hrát úplně všechno. Ale jako to má ve Vápně dobrý cíl, no. No. Chorýho jako nemůžeš netrefit, podle mě. A pak je to na něm. Nová opera center, no, no, no. Kliment taky včera ukázal, že si dokáže najít správný prostor ve Vápně, no. Jako Moskera může být žolík. Chtěl jsem říct něco jiného, abych potom nebyl potahovaný zbytečně, takže jo. Asi jsi to pochopil. Jo, pochopil. Dobře, dobře. Nejvíc vychytaných nul. Tak tady jsem na vás zvědavej. Tak to tě asi... Vzhledem tý minulý sezóně a jsem zvědavej, co řeknete vy teda. No já zůstanu u loňského vítěze, u Staňka. Myslím si, že jeho pozice ve Viktorce je neotřesitelná. Zase ve Slavii uvidíme, jaké budou šachy s golmanama. Nedokážu si představit, že by všechno vsadili na Manduse, že by Kolář vůbec nic nechytal, ať už kvůli zpříznění s Tvrdíkem. Prostě vyvíjí se tam určitý tlak na to, aby hrál, chytal, aby se případně prodal. To nejde udělat jinak, než že se ty golmani ukážou a budou se točit. Osobně navíc, jestli má pro mě Slavie někde nějaké slabé místo, tak pořád je to obsazení stoperských postů, takže si myslím, že tam nějaká ta branka padat bude, zatímco Viktorka, zvlášť Hejda, fantastický, pokud se uzdraví Tyžany, tak to tam může být neuvěřitelná pevnost, která přes ten střed vůbec nic nepropustí a budou se muset tomu týmu dávat góly z dálky, protože s těmahle hráči to strašně bolí, ve hře hlavou jsou vynikající, nejsou na tom špatně ani rychlostně, pozičně, prostě myslím si, že to dopadne pro plzeňského golmana. Já jsem to totiž neříkal jen tak náhodou, protože když jsem to rozklikával, tak jsem si říkal, Staněk, tam budou zámečky, to bude bez kurzu, to ani nevypíšou snad. Jenže on není favorit. Favorit je Mandous 1,75, Staněk 2,8, takže všechno... Co zatím máme hledat, Romane? All in na Staňka. Tak hledat samozřejmě je to daný tím, že Slavie prostě za poslední roky předvedla jako neuvěřitelné věci, jako ty sezony, které měla, a předpokládá se to, že opravdu ta Plzeň se bude soustředit hlavně na poháry, protože opravdu ty peníze potřebuje a samozřejmě v tu chvíli taky bude lepší prodejní artikl i pro pana Šátka, takže samozřejmě je možný, že Plzeň může být s velkou slávou třeba v průběhu podzimu prodaná, protože lépe se prodává klub, který hraje v evropských pohárech, jsou tam zajištěné příjmy, peníze. Ještě třeba kdyby postoupil do jarní fáze. Přesně tak, dá se předpokládat, že může prodat některé hráče do Evropy, kteří se ukážou, takže ta finanční stabilita se tam může dostat, cena k toho klubu se může samozřejmě zvednout a jak říkáme, Šádek je skvělý obchodník, má na to čuch, ví, kdy ta cena toho klubu bude nejvyšší a pokud se v tu chvíli objeví zájemce, tak se může prodat a samozřejmě Staněk je jeden z těch prodejních artiklů, který i po podzimu by mohl teoreticky odejít, protože má skvělé parametry, skvělou sezónu, dostal se do reprezentace, ukáže se v pohárech. No já nečekám, že Staněk bude mít takovou sezónu jako tu minulou, protože tam mu vyšlo všechno. Jako to je proti nějakým statistickým. Možná jeden jediný centr mu nevyšel, Boleslavi, kdy dostal góla a nebyl uznaný pro faul. No, nevyšel mu ještě ten, jak proti Spartě, jak mu to vypadlo a potom proti Čvančarovi přivedl něco, co to úplně jako popírá veškerý nějaký fyzikální zákony. Jo. Odrazit se nataženej takhle, jak se odrazil on, fakt klobouk dolů, ale já ho taky jako vidím jako favorita teda, nebo takhle, já ho vidím jako favorita, ne, to je tady Fortuna, že jo. Jestli tam náhodou ještě není nějaký ten deal, víš co, Fortuna, Arena, Slaví a takhle, jestli to nebylo něco to. Takže já tam vidím Staňka, ale samozřejmě tím, že Slavie nejspíš tu defenzivu bude mít taky velmi dobrou obecně, tak jako i chápu, že Mandous je hodnocený tak nějak podobně. A jak to, že vůbec nepadlo jméno spartianského brankáře nějakýho? Holec 5-1, Vorel 7-1.
No, protože je to proto, že se neví, kdo bude jednička? Takhle to vnímám já, takhle bych měl jako typovat z těch dvou, tak právě bych do toho typu nešel, protože si myslím, že tam ta minutáž se může hodně dělit. No. Mm-hmm. Myslím si, že opravdu Sparta bohužel situaci s golmanama úplně nezvládla v loni. Prostě Nica byl jasně nadstandardní golman, který v každém utkání chytil nějakou gólovku navíc. Nevyšel mu prostě jeden zápas. Byl odstaven, následně se golmani točili, ani jeden z nich neukázal, že by měl být tou jedničkou a prostě tohle nejsou golmani pro Spartu, to není prodejní artikl do ciziny, to nejsou golmani, který by si Sparta zasloužila, takže já tady určitě si nemyslím, že spartianský golmani by do toho mohli vstoupit. Ještě jednu věc vytáhnu, nejvíc žlutých karet. Za jednu ligovou sezónu. Livakovič. V minulé sezóně jich viděl 12 Kodeš z Hradce Králové, 11 Dunkestl, pochopitelně jsou to největší favoriti, že by mohli tady to prvenství obhájit, první a druhé místo. My jsme dneska byli s Kubou shodou okolností školení od komise rozhodčích a sudí chtějí víc trestat hráče za vulgarity na hřišti, za nějaké jako verbální projevy i neverbální projevy směrem k rozhodčím. A moje zraky budou možná trochu mířit do Ostravy. Ostravani jsou takový jako vznětlivější. Mm-hmm. Myslím si, že tam by jako mohli pozbírat některý hráči hodně laciný, zbytečný žlutý karty za keci, jak se říká jako s velkou chutí. Jirka Fleischmann, 11-1. Myslím si, že Pavel Vrba na ně bude sázet hodně. Mm-hmm. Loni měl v minulý sezóně měl 7 žlutých, teďko by další 3 mohli přijít za řeči, za protesty a hned bych byl na 10. Kolik má ten Kestlik? 11-1. Co myslíš? Kestlik na kurs? Žlutý karty kurz. 9-1. No, tak tam bych to asi olepil já, no. Znáš to z tréninku. Ten jako nejde pro tvrdší zákrok někam daleko, takže kdybych si měl typovat, tak nenapadá mi teďka jiný hráč. Víš co, ono zase za ty keci, ono dostaneš jednu, druhou, třetí a pak už víš, že zase musíš někdo trochu přijde, brzdit. Nikdo neví, jako. No, protože nedostali ještě pořádně. No, no a právě takový, to přijde. No, ale pak si poučíš se, víš, jo, že nechceš stát, jako víš, že asi i přijde odvedení nebo samozřejmě od trenéra potom taky, když to řeknu, nějaký pojeb, že se musíš trošku kontrolovat, že OK, můžeš mít na rozhodčího výstup, ale musí to mít nějaký mantinely, aby jsi mu vlastně nedal tu možnost. Ale do toho výcucu se dostal i Jarda Zelený. No, tak to je čuník, že jo, jako to je. Cože, já jsem ho neviděl, já faul. Normálně, to je, normálně, on jen vypadá, že je prostě jako, víš, kluk v pohodě a to, ale to je. 15-1 je rozdělený. No, tak možná by dal Jardu teda, jako víš co. Tak oni jsou tady samý kousci, jako že prostě, když se koukneme na Matějdu, ten umí teda taky rozhodčí pořádně spucovat. Navíc, jsme slyšeli dneska, no. Navíc ve 40 jako občas je potřeba zatáhnout rukou za záchranou brzdu, a nebo když mu trošku lupne v kouli, někdo ho trošku nastartuje, tak tam dokáže taky dojet. Kostový sáňky existují jako furt i v lize, takže jestli budou řeči, tak myslím, že možná upravíme ještě Láďu Krejčího mladšího, protože ten z pozice kapitána si myslím, že bude taky jako hodně diskutovat. On bude možná trochu chráněný tou páskou. Myslíš, že se utrhne, jo, třeba? No, myslím si, že si bude myslet, že mu páska přesně pomáhá, že mu něco o to víc projde, ale nebude to tak, jestli na tom školení nebyl a neřeknou mu to, tak začne standardně sbírat ty svoje kartonky, taky jich nebývá málo, no. LK 37, 15-1. Já si myslím, že podle mě to trošku ukočíroval. Řekl bych, že a to už páska, nebude takový. Ta páska na něj bude mít podle mě nějaký vliv, takže už to nebude. Bude se muset podle mě chovat malinko jinak. A proto bych ho asi na tiket nedal. Taky ne. Jak moc sázená je Fortuna Liga, Romane, když to veme vůbec v tom jakoby celkovým fotbalovým kontextu? Tak Fortuna Liga z těch soutěží fotbalových, který vypisujeme, tak je vlastně na třetím místě. Nejvíc se sází obecně Liga mistrů. Druhá v pořadí je
Premier League anglická a třetí je Fortuna Liga. Když se podíváme na to řečí čísel, tak v nadcházející sezóně můžeme očekávat, že se na Fortuna Ligu vsadí třeba odhadem, co jsme si nějak propočítávali, že by to mohlo být 700 milionů. Takže na sezónu, jo? Na sezónu, což je jakoby celkový objem peněz. Za tou Premier League, přestože tam je zápasů víc, tak to tolik nepokulhává. Ta Premier League je jen o pár milionů výš, aspoň co jsme se dívali v pohledu za loňský rok. A po těch soutěžích pak následuje ještě Evropská liga, teprve následně je Španělsko, Itálie, Německo a Francie. Jaký vliv má třeba, když do nějaký tý top soutěže přestoupí český hráč? Má vůbec nějaký jakoby vliv, že na tu soutěž nebo na ten konkrétní tým se začne víc sázet z České republiky? My jsme se na to dívali v posledních letech nejdřív v globálu, kde opravdu velký přestupy typu Messiho z Barcelony do Paříže, tak jsme se koukali, že nám prostě vzrostly nám náběry na francouzskou ligu. A samozřejmě jsme přemýšleli, koukali, sledovali data a zjistili jsme, že samozřejmě nejvíc vzrostly náběry na Paris Saint-Germain. To podobné se stalo vlastně, když Ronaldo vlastně přestupoval zase z Juventusu do United a pak následně se vytvořil i paradox v rámci West Hamu, kde vlastně ve West Hamu vznikla silná česká kolonie. Fanoušci ten tým začali o to víc sledovat, začali mu víc fandit a začali na něj i víc sázet. Takže na West Ham se začalo sázet v těch intencích, jako se sází na City, na United, zvlášť když tam byl favoritní kurz. To samý teďka očekáváme i v případě Bundesligy a německého Leverkusenu už na jaře nebo celou sezónu, kdy hrál Patrik Schick a gólově se mu dařilo, tak jsme viděli větší objem peněz náběru na Leverkusen přímo na to, že Schick dá góly, což nás teda stálo taky dost, protože Páťovi se hodně dařilo. A tím, že tam přišel teď Hložan, tak stejně jako slávisti hodně koukali na ten West Ham, tak se dá očekávat, že Spartané se víc upnou k tomu Leverkusenu a že se zvednou na něj sázky podobně jako třeba na Dortmund nebo na Bayern, takže určitě očekáváme navýšení a že to pomůže. U nás v televizi platí, že fotbal je fakt jako nejsledovanější sport. Je fotbal i nejsázenější sport? Stoprocentně. Ten rozdíl mezi fotbalem a hokejem je nesrovnatelný. To samý s tenisem, i když tenis je především liveový sport, který se sází především v průběhu utkání, takže pro trošku jinou část těch klientů, kterou máme, ale fotbal jednoznačně vévodí a nejzajímavější pak jsou samozřejmě mistrovství světa, mistrovství Evropy, to jsou takový malý sázkařský hody pro nás. Co znamená pro Fortunu, když se bude hrát mistrovství světa v Kataru na přelomu listopadu a prosince? No, to nás zrovna teda nepotěšilo, protože nám to narušilo standardní kalendář, který každý rok vlastně počítá s tím, že ligové soutěže se hrajou v nějakém rytmu, v nějakém rozlosování. A právě když byla ta fotbalová pauza, tak v té fotbalové okurce v červnu, v červenci, tak se sázkovka takzvaně zahojila na tom, že bylo mistrovství. Tím, že vlastně teď se to bude hrát v Kataru v listopadu, v prosinci, navíc bez účasti českého národního týmu, tak samozřejmě vydělají se na tom peníze, ale zdaleka ne tolik, jako by to bylo v tom termínu červen-červenec, protože prostě se přeruší ligové soutěže a ty peníze se vlastně přesunou do toho termínu. No a pojďme trošku i k tomu know-how, jak vlastně vytvoříte ty kurzy. Do jaký míry vy ty kurzy přebíráte, do jaký míry si je sami vytváříte, jak moc potom má vliv to,
jak se na ty příležitosti sází, že upravíte vlastně podle objemu peněz, kolik tam je, vlastně, aby se vám to vyrovnalo, tak jak vlastně funguje tvoření kurzu? Můžu říct teda nejlíp na tu českou ligu, jestli můžeme brát tak, a kde si myslím, že asi by se to nějakým způsobem, vzhledem tomu, že jste toho prostředí, asi měli tvořit nejvíc vy. Tak, co pro u Fortuna ligy, tam to pořád je při staru, kdy vlastně bookmaker si sedne, veme do hrníčku všechny informace, který má, který zná, přece jen nedělají to žádný nováčci, spousta kluků to dělá 20 let, spousta z nich někde trénovali, mají zdroje informace z kabin, stejně jako novináři a podobně, takže mají hromadu informací a na základě toho dokážou prostě určit jeden kurz. V dnešní době stačí jeden kurz, ten favoritní, a všechny ostatní kurzy vám dopočítá mašina, prostě matematický model, tak, jak to má prostě být. Samozřejmě, abyste byli co nejvíc chráněný. Přesně tak, nikdo nechce samozřejmě prohrávat, takže je to vyjádřený, ale tyhle kurzy jsou nejvíc autorský, nejvíc si v nich věříme oproti zahraniční konkurenci, oproti jiným soutěžím. Třetí vietnamská to neděláte, jo? Přesně tak. Třetí vietnamská v dnešní době samozřejmě už se skoro taky vypisuje, nevím, jestli zrovna třetí Vietnam, tak druhá, no, druhý dobře. Tam je stopro, přesně tak. A tam už jsou provideri, kteří ty kurzy vlastně nabízejí sázkovkám po celé světě. Mm-hmm. Takže tam se ty kurzy vlastně přebírají a my se rozhodneme, chceme mít tuhle soutěž v nabídce, ano, dáme ji tam. Tohle to nechceme mít v nabídce, nedáme to tam. Hmm. Ale samozřejmě tlak v dnešní době je na to mít co nejširší nabídku a mít pokrytý co nejvíc hodinové spektrum, takže i dopolední časy, noční časy, aby lidi, kteří si chtějí prostě zahrát něco, aby vždycky mohli přijít a něco si mohli zahrát. Pojďme ještě teda ale hloubš do toho. Vezmeme si, že jste tady vytvořil teda nějaký kurz v té Fortuna lize a teď se na to začalo sázet. A najednou vy jste tam dali favorita, kurz 1-6 plácnu a začíná se hodně sázet na toho outsidera. Do jaký míry, kdy vy začnete ten kurz s ním nějakým způsobem jako operovat? Kdy, jaká třeba, když řeknu řádově, mě třeba zajímá řádově, jako částka je taková, že si už řeknete, hele, pojďme ten kurz přehodnotit, protože tady to vypadá, že kdyby náhodou tam by něco mohlo být, byl ústřel, nebo přesně je tam, někdo má nějaký info, který třeba my nemáme. Zraněný hráč. Pojďme s tím hejbat. Tak ono to funguje na obě strany. Ono je v podstatě jedno, jestli jdou peníze na favorita nebo proti favoritovi. Vždycky vlastně existuje nějaký risk management, který vlastně funguje podle nastavených interních pravidel, jaký riziko je přijatelný pro ten daný zápas. Mm-hmm. A v okamžiku, kdy samozřejmě sází se favorit, tak pod tlakem peněz, pod tlakem té prohry, tak ten kurz klesá. Zase obráceně, když se hraje samozřejmě na outsidera, tak v tu chvíli samozřejmě zbystří. Pokud se jedná o vyšší částku, ale třeba od jednoho, dvou lidí, tak se ten kurz okamžitě neupravuje. Pokud se začne objevovat jakoby pravidelná sekvence toho, že najednou víc lidí sází něco, co by nemělo skončit favoritním kurzem, ale vítězstvím outsidera, tak pak samozřejmě ten bookmaker volí ty nástroje v podobě úpravy kurzu, případně v poslední řadě by mohl ten zápas případně stáhnout z nabídky, kdyby opravdu se objevila informace nějakého typu, že prostě se tam děje něco nekalého, nebo ono se dost často stane třeba v době covidové, že najednou se zjistilo, že nebude hrát půlka týmu a najednou se kurz začal měnit a vyvážet, takže kdo měl tu informaci jako první, tak si to třeba stihl vsadit a něco jsme na tom tratili. A do jaký míry, jak jsi ještě říkal, je to lidský faktor? To tady ta změna potom toho kurzu, jakože vy uvidíte, hele, tady víc lidí začalo sázet trendově prostě na outsidera, tak lidský faktor přijde a řekne, OK, měníme kurz, anebo to už dělá zase mašina? Tohle je lidský faktor, to je ten risk management a bookmaker, který má vlastně denní službu a který to jakoby dohleduje, takže určitě
bookmaker v dnešní době se čím dál z větší části stává kontrolorem. Aha. Ještě mi vysvětli, jak je možný, myslím si, že na Apeninském poloostrově byli na to specialisti série A, série B, 32., 3., 4. kolo, kurz na remízu 1,6. Tak je to ta historická bettingová zkušenost, že opravdu v Itálii nějakým záhadným způsobem ty remízy takhle před koncem vždycky šlapaly a věděli to jak bookmakeri, tak sázkaři, kteří prostě sází několik let, tak si těchto věcí všimli a začali je sázet. A v tu chvíli samozřejmě bookmaker musí bránit tu relativní prohru a v tu chvíli je správně vypsaný kurz, že vlastně ta remíza klapne, ač my s tím nemůžeme nic udělat, nijak to ovlivnit, tak víme, že to takhle vychází a proto je ten kurz nastaven vlastně z pozice bookmakera správně. To erupce na slunci, jo, a je to tady. No. Snaj to takhle vždycky nějak, myslím, že vystrčilo. No a to mi teďka řekni teda ty třeba, jako co? Tvoje sázky, takhle, jako když byl jako neúspěšnější třeba. Kdy jsem byl? No, jako když to jako... Jo, já měl jeden dobrý šampionát, to jsme dali střelce, nejlepší střelce týmu. Jo, bylo to mistrovství Evropy 2012, myslím. Ty jsi koupil to auto potom, jo? Ne. A tam, ale to jsme měli jakoby dohromady s tátou tiket a podle mě jsme udělali plus minus nějakých 80 tisíc. Já bych jenom chtěl říct, že Fortuna mě ještě nějaký prachy visí, jo, takže pak se vyrovnáme. Jo. já jsem takový úspěšný sázkař. Tady to televize je za tvoje typy. Já zase teda jako nesázel velký částky, malý. Ale bylo to spíš jako pro ten hec, jestli to zvládnu otypovat a nebyl jsem úplně jako dobrý typer, vždycky mi tam něco ulítlo. Já jsem většinou sázel takový ty kombinátory nebo akovky, ale víc jako zápasů a tam to jsou ten jeden vždycky utek. Nejlepší zákazníci, ne? Přesně tak, čím víc zápasů na tiket, tak tím víc tě máme rádi. Jako, takže samozřejmě občas se stane, že někdy něco takhle jako padne a trefí se to, ale je to spíš doména cizinců, kteří tady sází, především Vietnamců, Ukrajinců a podobně, protože tam je odlišná mentalita. Oni chtějí vyhrát hodně. Čech ten je s prominutím zaprděný a nevěří tomu, že by mohl vyhrát milion a pro ně je to naopak, pro ně je to málo. Oni chtějí mít prostě velký tiket, aby už nemuseli nikdy pracovat a na tom v tom je i to kouzlo sázení, že je to jakoby o naději, že dneska lidi kolikrát vědějí, že v práci si ty peníze nevydělají a tady prostě tu možnost mají, jako trefit se může každý, jak říkáte, erupce na slunci, viděl jsem obrovský nesmysly, který lidi trefili. Nikdy v životě by to člověk nemohl vsadit a prostě došlo to, takže určitě v tomhle je to jako hezký, že člověk může a má tu naději a může to i ovlivnit díky tomu, že prostě schání informace a věnuje se tomu a někteří lidi se tím vyloženě živí, takže to je kouzlo toho sázení, není to jen ta odvrácená strana. Takže Praha Sapa, tak to je pro Fortunu zlatý ráj? Sapa je pro nás velký soupeř, to musím říct na rovinu, tam je pravda, že tam jsme měli v jednu dobu největší koncentraci našich poboček v celé republice, měli jsme tam 4, teď jsou tam snad 2, je pravda, že ta mentalita vietnamská je, oni jsou opravdu hraví, ale oni chtějí vydělat hodně peněz, takže oni rozhodně nehrají malé kurzy, oni hrají kurzy 2 a výš a jsou schopní sázet i v objemech právě 100 tisíců a oni preferují ale nejvíc právě Ligu mistrů a Premier League, prostě zápasy, které ještě jsou v televizi, můžou se na ně koukat a to prostě je něco, co je jako strašně baví, stejně tak právě mistrovství světa. Dáváme si teda větší pozor na vietnamskou ligu, ale tu paradoxně nehrajou. Já takový objemy teda nehraju, ale jako asi nebude náhoda, že bydlím poblíž teda, jo. Že to nemám tak daleko, jak tam projíždím okolí, je to pravda, že to je kasino sázkovka, jo, tam nám nic moc jiného jako nenarazíš. Restaurace. Přesně tak, jo, nějaká taková na nudle. Ale mě zajímá,
Vy samozřejmě ty niky těch hráčů znáte. Máte nějak ten žebříček takových těch top, který jako víte, že hele, tenhle ten je dobrý. A bacha, on dneska vsadil takovouhle sázku, takovýhle tiket a to smrdí, snad mu to nevíde. Máte jako v průběhu toho týdne třeba, že víte, že ty dobrý, úspěšní sázkaři jako sázej a jako sledujete to, že on třeba vsadil třeba, nevím, 50-100 tisíc na nějakou jako příležitost? Určitě bookmakeri jako vědějí, od koho ten tiket prostě jde. Ty niky se samozřejmě opakujou, takže když někdo vyhrává, tak si ho prostě zapamatuje. Ale je to právě ten souboj toho bookmakera s tím sázkařem. S tím Romanem 016 třeba. Aby věděl přesně, že někdo prostě vyhrává, někdo prohrává a musím si na něj dávat pozor a chci ho tentokrát porazit a prostě vezmu mu prostě tohlensto prostě v tom kurzu, jaké je, anebo to riziko je velký a prostě radši ten kurz o něco snížím. Takže už v tu chvíli samozřejmě ten bookmaker prohrál, protože nechce mu to snižovat, on mu to chce vybrat, vzít za co nejvíc peněz, za co prostě, ale samozřejmě některé sázky jsou limitované, protože jsou třeba sázky zábavného typu, kdy i my nemůžeme úplně tušit, jak něco dopadne, nebo některé informace můžou se propálit dřív, ať už jsou to některé přestupy, ať už jsou to srandy typu Clash of the Stars a podobně a tak, takže některé sázky jsou limitované, protože chceme mít v nabídce, ale to riziko je tam opravdu obrovský. Já bych se chytil dvou věcí. Clash of the Stars to je něco na způsob takový jako parodie na MMA, ale MMA, když zůstaneme u toho pravýho, ostrýho, tvrdýho, tak jak moc je na vzestupu? Jak moc se sází? Jak moc je pro Fortunu důležitý? MMA je určitě v současnosti jeden z nejprogresivnějších sportů, který vlastně rostou jak náběrem, tak počtem klientů, který zajímají. Samozřejmě pomáhá tomu to, že vlastně máme teďka světového šampiona v UFC Jirku Procházku. A to nejen Česko, ale i Fortuna? Přesně tak. Takže čuch. Vsadili jsme na dobrýho koníka ještě před tím, než se stal šampionem prostě, takže jsme mu věřili a jsme za něj moc rádi. Každopádně i to, co se stalo na té české scéně, Oktagon a další organizace teď rostou jako houby po dešti, tak vidíme, že pro lidi je to jednoduchý, rychlý, zábavný, čistý. Dva bojovníci, jeden zůstane čistý, stát. No, to bych trochu polemizoval možná. Myslel jsem ten boj jako takový, samozřejmě čistý v rámci jakoby pravidel jednoduchý na pochopení, že jeden vyhraje, jeden prohraje. Jeden leží, druhý stojí. No, přesně tak, nemusí člověk vysvětlovat někomu, co je to offside, co se to tam zkoumá, co se to tam na té obrazovce, co to tam ten rozhodčí dělá, takže v tomhle je to strašně, strašně jednoduchý a MMA stejně jako e-sporty, tak jsou jakoby na vzestupu hodně a každý rok rostou minimálně o 50%, což je vidět, že ten boom tady stále trvá, řekněme poslední 4 roky prostě se trvale. A druhá věc, sám si zmiňoval, že asi sázející se rád podívá potom na tu svoji sázkovou příležitost v televizi. Ale teď není úplně všechno v televizi, druhá vietnamská třeba, ale přesto je možnost se podívat na stream, který už máš vlastně přímo na webu, rozklikneš si to, koukáš se na to. Jak moc je tady ta služba důležitá pro toho sázkaře? Důležitá určitě je, protože člověk takzvaně nestřílí do tmy tím, že vidí daný zápas, tak
vidí, co se na tom hřišti děje, má víc informací a zpřesňuje to tu jeho případnou další sázku. A my víme, že vlastně tam, kde máme stream, tak se na ten zápas sází o 30, někdy až o 50% víc než na normální zápas. Takže určitě je to velká přidaná hodnota. Tím si prostě my, co jsme nikdy nebyli profi fotbalisti a podobně, tak si samozřejmě tím jako trošku honíme to svý triko, že aspoň jsme si typli, věděli, jak to dopadne, protože jsem to viděl, rozumím tomu, dokážu prostě předpokládat, co se stane, protože kdo by to neviděl, jako když to tam třikrát odevzdal po sobě, že ty druhý dají za chvíli gol, takže to je to, čím si ty sázkaři, který jsou opravdu velký fanoušci, jakoby kompenzují to, že vlastně sami nedokázali třeba dojít někam v té kariéře až nejvejš a chtějí se bavit a kromě toho klubu, který mu fandějí, tak oni můžou fandit v každém zápase díky tomu, že si prostě někoho vyberou a vidějí ten zápas, tak si najde ten klub, který mu fandějí a na něj pak sázejí. No. A to je zas to hezký, že to přináší ten adrenalin. Mm-hmm. Hrozně moc sázkových příležitostí už je vymyšlených. Je, nebo dá se vůbec ještě vymyslet něco jako novýho? Je prostor to ještě někam posunout? Sám jsem na to zvědavej, jsem v tom 20 let, takže mě strašně zajímá, kam se tohle všechno bude posouvat. My jsme vlastně v poslední době zavedli během posledního půl roku takovou novinku, nazývá se to Bet Builder, je to okoukaný ze zahraničí, kde se to hodně využívá, zejména v Anglii na stadionech, když přijdete na zápas a chcete si na něj vsadit a na toho vašeho favorita, na ten tým je moc nízký kurz, že se to skoro nevyplatí, tak máte možnost kombinovat všechny možný různý sázky do sebe z toho jednoho utkání. Takže si můžete dát na zápas počet branek, střelce, počet faulů, počet rohů a všechno to dát do sebe a ty kurzy se vám znásobí a vytvoří vám to pěkný kurz, tím pádem i pěknou výhru, takže tohle to jsme vlastně teď přenesli sem. Máme to vypsané právě na všechny ty největší fotbalové ligy plus NHL, NBA. Začínáme to aplikovat i v MMA na UFC, takže právě i pro nadcházející ročník Fortuna ligy to může být zajímavý, kdo opravdu sleduje třeba jen jeden klub, ten svůj, tak si může vsadit na víc příležitostí a dát to do jednoho tiketu a myslím si, že to je jakoby o to větší zábava, když pak ten zápas sleduju a odškrtávám si, tak už mám hotový rohy, už mám góly, teď mi chybí ještě, aby tenhle dostal kartu, tenhle dal gól a takže zase je to snaha o to násobit ten prožitek a adrenalin z toho jednoho zápasu, takže myslím si, že je to věc, která je zajímavá, ale spíš pro fanšmekry a bude chvilku trvat, než se to lidi naučí a přijdou na to, ale jak říkám, ve světě je to zcela běžný. No, slyšeli jsme před chvílí, čím víc kurzů, tím větší blbec, jo? Takže zase, když jako zázíte Bet Builder tady x z těch, jako buďte v tom zase střídmí, jo? Nemůžete přehánět, nemůžete tam dávat všechno. Musíte si vybrat, jestli chcete vyhrát peníze nebo bavit se. Ty přístupy těch lidí jsou různý a jsou opravdu lidi, kteří se tím jakoby opravdu jen baví, mají tam tu naději, že kdyby to klaplo, a pak jsou lidi, kteří jsou čistě orientovaní na zisk a ty samozřejmě k tomu přistupují jinak a trávej dny sbíráním informací a samozřejmě musí mít tu disciplínu, musí mít nějaký kapitál, takže to jsou základní věci, základní rady pro lidi, kteří jako chtějí zase být v plusu, tak musí všechno tohle dodržovat a je na to i spousta pouček, jak na to jít, takže hurá do toho. No z tohohle jako spektra asi ty lidi potom jsou ty, kteří píšou na těch sociálních sítích těch sportovcům, že ty seš pitomec, kam jsi to kopnul, já jsem tady prohrál prostě spoustu peněz kvůli sadil tobě. Sadil jsem na tebe, ty tenistko hloupá. Jo. No, tak to budou asi... Prohrál jsem nájem. To budou asi ty, kteří jedou po tom zisku, že jo? Ne pro tu asi, zábavu. Asi jo, no. Chceš si ještě něco zeptat, Romana? Myslím si, že jsme to probrali dobře, no. Nebo vletíme na první kolo už. No, asi můžem.
Jsem zvědavý. A ještě možná, my jsme neříkali tipy na titul, ne? Jak bys tipoval, jak dopadne první trojka? Chápu, že to je, může být jako já potom nechci tvoje osobní preference, já bych právě chtěl jako ty správný tady člověk z toho sázkařství, aby si řekl, jak by to papírově teda mělo dopadnout. Papírově, jak by to mělo dopadnout, o čemž jsem jakoby přesvědčen a s nadhledem, tak bohužel titul by měla získat opět Slavie. Věřím tomu, že Sparta se díky trenérovi a technologiím a všemu, co teď vlastně nastolila, posune dál, potřebuje to. Líbily se mi přestupy, které udělala. Spartě chyběly hrozně centimetry, kilogramy, důraz, takže soubojovost, takže hráči jako prostě Mejder, Sadílek, to všechno je strašně zelený, to všechno je strašně dobře. Myslím Brousek zelený. Že udělali správný kroky, to přestupový období zvládli, pokud tam teď nezačnou sypat další hráče typu Jankto, o čem jsme se bavili, takže věřím tomu, že Sparta urve letos druhé místo, že se posune a Plzeň, která bude orientovaná na ty poháry, tak bude ztrácet, jak jsi zmínil, ty opravdu v loni měla kliku jak od blázince, nejen Staněk, ale celý tým těch zápasů, které vyhrála o gól, urvala je, byla v nich horší, dala jeden gól, jeden prostě střelec v týmu, nikdo ostatní to netáhl, takže myslím si, že Plzeň bude třetí. Samozřejmě přání jsou úplně jiná, ale aby se mi tady lidi nesmáli jako obvykle, tak je zmiňovat nebudu. Hele, tak jdeme na první kolo, který se pomalinku, ale jistě blíží. Stejně jako na konci minulý sezóny, tak i teď odšpuntujeme naši takovou interní soutěž. Natypuješ všech 8 zápasů prvního kola a... No problém, všechno vím. Pár těch, možná pár pozorných, hlavně teda samozřejmě na YouTube, si všiml, že tady občas s náma bývá tabule, to jsme tady občas také nadhodili, máme ji připravenou a právě Roman tady bude první, kde bude svítit který jeho výsledný kurz. Který a bude i první tabule. Minimálně jeden týden. Nejspíš bude první, uvidíme třeba, jak se bude dařit. Ale takže takhle to budeme evidovat a uvidíme, kdo je teda nejlepší tipér z našich hostů. Tak. Baník Olomouc. Chceš jenom ty. 1-2. Jednička. 2-0-2. Zlín Boleslav. Kříž. 3,45. Zbrojovka Slovácko. Nováček versus pohárový účastník. Dvojka. 2-0-7. Teplice Plzeň. Dvojka. 1-47. Jablonec Bohemka. 0. 3.35. Pardubice Budějovice. Ty něco víš? Zatím ne, ale Bohemka se mi v přípravě líbila a jabka byly hrozný. No. Takže nechtěl jsem vás tady schazovat, ale... je to dlouhodobá soutěž. No. Pardubice Budějovice. Pardubice Budějovice. No, tam to vypadá taky na kříž. 3.3. Hradec Slavia. Dvojka. 1.38 a poslední zápas Sparta Liberec. To je pro mě vždycky nejtěžší zápas Sparta, takže samozřejmě před sezonou jsem si říkal, v prvním kole jasně vyhrajeme, ale po tom, co jsem viděl s tím Vikingem a nebyl jsem z toho nadšený a nevím, co jim udělá ta odveta, tak je to opravdu pro mě nejtěžší zápas, ale Sparta má široký kádr, Liberec. Bude motivovaný, ale extra, jako vždycky. Slávistů tam je. Chybí jim ta střední generace hráčů, já myslím, že to prostě Sparta urve, tak jednička, ať nezdržu. 1.34 celkový kurz, tady máš 433:1 a my na tabuli hodíme jenom ty kurzy. Budeme je násobit zápasu, který si trefil. Já to jdu vsadit tohle teda, když tak přijdu potom, kdyby to nevyšlo, jo. Počítej s tím. Kdyby to vyšlo, tak tady nebudu mít, tak tady budu mít hezký pohovor hned, jako jestli tady trefíme kurz 430 nebo kolik. 433:1. 433,51. No a dám ti ještě možnost si udělat pár kamarádů napříč kluby. Řekni mi, kdo podle tebe
sestoupí. My jsme to v Outučku totiž taky typovali. Tak koho bys ty typoval na ten přímej sestup, že skončí poslední? Já s tímhle nemám problém, já nemám rád takovej ten alibismus, jak se říká vždycky ve fotbale, každý je s někým kámoš, takže to nemůže říct, ale dělal jsem si takový preview právě v rámci celé ligy a když jsem viděl přestupovou politiku Teplic, tak z toho mi zůstává jako rozum stát, jako chápu, že některé kluby třeba nemají peníze nebo něco, ale když vám odejdou po jaru tři hráči klíčoví, přesně tak, tak je musím prostě nahradit a nemůžu si myslet, že to zvládnu v další sezóně lépe, takže Teplice jsou pro mě jasný adept sestupu. 15. místo, myslím, že Brno taky bere odložený hráče, který nikdo nechce. To si nemyslím, že je dobrá taktika. Navíc loňský ročník Fortuna Národní ligy byl velice slabý, neměli konkurenci, takže se neměli s kým poměřit. A hodně bledě, myslím, že na tom bude i Zlín, Pardubice a Hradec, že se hodně propadne, takže tohle jsou pro mě další tři adepti směrem k baráži. Ty jsi dával koho? Teplice. Teplice, váhal jsem Teplice Brno, ale přece jenom ta nováčkovská sezóna občas bývá jako lehce vyhypovaná, takže jsem dal Teplice. A v podstatě souhlasím s tím, co tady říkal Roman. No. Tam ještě bych řekl, že těsně možná nad nima, nebo se tam přimíchá nějaký to 12. místo, možná Bohemka. Já jsem ji úplně tak jako teda skvěle jako ty v té přípravě neviděl. Ta sestava i teďka na té generace mi přišla jako relativně dost defenzivní, ale to samozřejmě taky někdy může být klíč k tomu úspěchu. Ale nemyslím si, že by Bohemka měla chytit nějaký extra jako lauf, vzhledem tomu, že ona zase toho tolik jako nevyměnila. A ta sestava v té generálce byla dost podobná tý, která končila tu soutěž. Ty nám něco řekneš? Já jsem žádný typy nemusel posílat. No tak teďka můžeš něco tak jako... No já jako s váma souhlasím, no. Teplice, Brno, tyhle ty dva týmy podle mě se jako rozhodne mezi nima. Kdo půjde přímo... A ten druhý skončí jistě v baráži. Bylo by pro mě obrovské překvapení, kdyby se tam dostal jako někdo jiný než tady ty dva kluby. Třeba se to ještě může změnit, přestupák končí někdy v září. Tam si myslím, že právě ještě uvidíme, jak dopadnou týmy ligy, v evropských pohárech. To bude nějakých jako 8 kol třeba odehraných, 6-8 kol třeba. A můžou hledat posily last minute. Ale jako, co jsem slyšel a vidím, tak se tam úplně ty hráči z těch lepších týmů nehrnou a taky bude těžký jako tam někoho sehnat. Taky můžou být ty trenéři už venku, třeba Teplice mají velice těžký los na prvních 8 kol, takže stejně tak Jablonec má velice nepříjemný los, má doma samý silný soupeře, venku nejede úplně na jednoduchý štace, takže ten los může taky hodně věcí ovlivnit, může odejít trenér, může se přestavovat pak za skádr, rychle schánět ze Sparty, ze Slávie nějaký odpadlíky, kteří se nevejdou do těch kádrů. Uvidíme. No jo. Balon. Je soutěž. Tady, no. Select. Vypadá dobře a i na OMAK je jako takovej hodně fotbalový. Musím říct, že dřív ty selekty to byly betony, který když si dobře trefil, tak letěl. Já jsem s ním hlavičkoval žádná sláva do teďka, no. No, taky. Jako pár věcí vypadlo. Je tam asi nějaký poškození možná, to, no. Ale takhle ten míč vypadá velmi dobře. Je to asi dobrý krok, protože musím říct, že ještě když jsem hrál, tak často, když zmíním Adidas a Nike, tak byl velký rozdíl v těch míčích. Když si do toho kopal, i co se týče třeba trestňáků, tak každý ten míč byl trošku jiný. Adidas zvládal víc plavat, Nike spíš držel tu trajektorii, mohl se na to trošku víc jako spolehnout. Slyšel jsem chválu na Pumu taky. No, Puma taky. No. Dobrý. Puma šla obecně nahoru, bych řekl, v celkově v tom segmentu jako fotbal, ať už
jsou to míče nebo kopačky. Ale právě, že ten přechod, možná to vlastně v něčem mohlo být jako hezký, že ty týmy třeba měly jako s něčem výhodu potom ty domácí, ale aby ta soutěž si myslím, že byla extra spravedlivá, tak tohle to je dobrý krok. Tak a teďku dáme teda soutěžní otázku o míč Select, který nám do soutěže věnovala sázková kancelář Fortuna. Hrajete o přesně tady ten balon, který tady leží. No a dáme teda otázku, kolik gólů padne tady s těma míčema v prvním kole. Pište svoje tipy do komentářů a je dost možný, pravděpodobný, že třeba vás bude víc, který trefí to správné číslo, tak z nich potom vylosujeme toho jednoho úspěšného. Přesně tak. Odebírejte taky, lajkujte, těší nás to, opět je vás docela o dost víc po tom minulém dílu, takže děkujeme za to, děkujeme za váš zájem a věřím, že tenhle ten díl byl pro vás dost poučný, co se sázek týče, jak vlastně Fortuna funguje, jak přesně tady kluci ty kurzy nastavují, aby vás přechytračili a teďka je to na vás, abyste jim to vrátili a ukázali, že udělali nějakou chybu. Já jsem zvědavý, až tady budem za týden, kolik nových sázejících přeskočilo. Jo. Roman nám to řekne. Tam bude křivka zelená, to poletí do vesmíru úplně nikam. Budete muset rozšířit kancly. Nebo se přestěhovat třeba do jiné budovy. Romane, díky moc, že jsi přišel, že jsi na nás udělal čas. Já děkuju a budu se zas někdy těšit na všechny. Ahoj. Díky. Asi díky. Ho pozvem znova. Rozhodně. Na sumary, po sezóně asi, ne? Tyjo. Profík, že jo. Před mistrovstvím jsme tam minimálně. Mm-hmm. Tam tak jo. Čas. Díky moc za poslech i za zhlédnutí a mějte se hezky a zase za týden. Mějte se, čau. Ahoj.